Čista ulic je v Jihlavě v plném proudu. Na Šumavu se vrátí koně. Softballový turnaj se konal v Třebíči. Hezký den, vítám vás u sledování zpravodajství z jihu Čech. Služby města Jihlavy v půlce dubna začaly s úklidem jihlavských ulic. Těžká technika i pěší jednotky se starají o to, aby bylo město po zimě řádně uklizené. O dva týdny později, než bylo v plánu, začaly městské služby s blokovým čištěním Jihlavy. Přesto by vše mělo být hotové v řádném termínu 31. května, a to díky prodlouženým a víkendovým směnám. Důvodem byly špatné klimatické podmínky, protože napřed ležel ještě sníh a potom byly silné deště, takže jsme oproti plánu začali až 14. dubna. Na tento jarní úklid technické služby najeli dalších 50 brigádníků. Kromě ručního úklidu na pomoc vyjeli do ulic také velké zametací a čistící stroje. Kvůli nim musí být vozidla v den úklidu pryč. V ulicích, kde se čistí, auta nalezneme sporadicky. Zodpovědní řidiči s nima přeparkovali tak, aby nepřekážela, případně s nimi odjeli úplně. Těm nezodpovědným se o ně postarala odtahová služba. Jsme letos už odtáhli 120 vozidel, což je o skoro 65 vozů méně, ale musíme se podívat na to, že letos jsme začali s úklidem o 14 dní později. Řidiči, kteří neuposlechnou dopravního značení, tak za svou ignoraci zaplatí asi 2000 korun. To je cena, kterou stojí odtah na odstavné parkoviště. Celý blokové čištění místních komunikací bude stát kolem 9 milionů. Už je hotovo na největším sídlišti v Jihlavě na Březinkách nebo i třeba u pivovaru. Úklid se postupně přesouvá i k okrajovým částem města. Pro R1 Jih, Libor Pokorný. Správa Národního parku a chráněné krajinné oblasti Šumava chce do šumavských lesů přivést více chladnokrevných koní. Budou tu pomáhat při ekologicky šetrném tahání dřeva a také najdou práci několika místním lidem. Časem se ukážou i turistům. K Šumavě patří koně od nepaměti, bohužel v posledních letech z ní téměř vymizely. Proto si současné vedení dalo jako prioritní úkol větší využití chladnokrevných koní pro přibližování dřeva. Na území parku budou pro začátek fungovat dva páry koní. Představa je taková, aby byl jeden pár koní v každém sídle územního pracoviště. Pro práci v lese využije správa parku chladnokrevné koně ze zemského hřebčince v Písku. Cílem projektu je zachování genofondu českých chladnokrevných koní, zajištění dobré práce několika místním lidem, podpora tradičního řemesla, šetrnost k přírodě a v neposlední řadě se na koně budou jezdit dívat i turisté, pro které bude správa parku pořádat divácky atraktivní ukázky. Zatímco před 10 lety se softball hrál jen ve 4 výkonnostních soutěžích, před 5 lety už jich bylo 11 a letos už bychom jich napočítali více než 20. Tento rok se také rozšířila soutěž kadetek, která tak kromě extraligy má i druhou ligu. Do ní se přihlásily i dívky z Třebíče, které minulý víkend na svém stadionu přivítali všechny ostatní druholigové týmy. I když třebíčská děvčata nemají skoro žádné zkušenosti z mistrovských zápasů, předvedla na turnaji poměrně dobrý výkon a z 8 celků skončila na pěkném 5. místě. Jejich slabinou je zatím pálka a slabší bojovnost. Ta ale rozhodně nechyběla účastnicím finálového duelu, ve kterém na sebe narazily dva pražské týmy Sabat a Eagles. Více štěstí, touhy po vítězství, ale také umu v podání velmi dobrých nadhozů Markéty Mozolové v závěrečném souboji prokázaly mladé Orlice, které Sabat porazily 6-4. Dnešní minuty regionu jsou u konce. Nezapomeňte na ně zase zítra v obvyklém čase. Budeme se s vámi těšit na viděnou. Počasí vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Jaké bude zítra počasí? No, tak myslím si, že bude oblačno, polojasno, přehánky už nebudou. Jak, kolik bude stupňů? Tak si myslím do těch 21 stupňů. Jak rychle bude foukat vítr? Tak 3 až 7 metrů za sekundu. A jaké bude bio? A bio tak 1. Tento pořad vám přináší stavební firma Máška. Spolehlivý partner pro vás.
Zcela uzavřena je komunikace 3. třídy mezi obcemi Lomy, Chotěbudice z důvodu opravy mostu. Objízdná trasa vede z obce Chotěbudice do obce Borová, dále vpravo směr obec Lomy. Objízdná trasa je stejná i pro opačný směr. Práce potrvají do 31. července. Zveme vás na letecký den bez hranic na letiště do Jindřichova Hradce. Akce se koná 11. května od 12 hodin. Nenechte si ujít zejména přepadení ze vzduchu, zvláštní jízdu parního vlaku, který odjíždí v 11.30 z Jindřichova Hradce směr Nová Pčelnice. Městské divadlo Pelhřimov vás srdečně zve na komedii Na útěku v podání divadla Ungeld, kterou můžete vidět v pondělí 13. května v 19 hodin. V hlavních rolích vystoupí Jana Štěpánková a Zlata Adamovská.